Ha. Pokud si chtěla jít poslední, jo? Vy nás viděl. Vole. Zadychaný jak pes. Už? Fakt, ty si tě víš? Dva naši ti dostali, ano. A ten, co je tady? Co to má? Nevím, tady někdo s tím. To je náš. Tam se teďka zabil jednoho. Teď Jury, vole, tady. Moment, moment. Hned. Jo, kurva, tu by se nás byl za celý tým, vole. Jedu. Ale já ti to pak budu kryt. Sorry. To je také nic, ty vole. To je také nic, ty vole. To je fakt usláš, že to tak vole dymilo, to smrdí. To je nic. Ta byla lepší. Kurva. Běž, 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 běž. Je tam? To je jedno. Ne? Já tě neslyším. Neříkej, že tam jsi sám. Jezu si za vama a dobiju si zase vníky, nepokryje to už. Už to vyměnil? Jo, už tam je. Dobré. Taková taká židle tady, to je luxus. Já nemám kuličky už do hajzlu. Posunem se? Tam jsou naši, oni šli ze spoda. Dole jsou naši, no. Červený, vidíš? Tady dole na tom kopci je náš. Aha, kde jsi tu vzal teďka? To je náš, to je náš, to je náš. A tam, jo. Tam dole běželi naši, ale kde jsem tu vzal tu tento, nevím, ty vole. Tak jdeme, ne? Tak jo, pojďme. Ale kde jsme na moped? U válu, za valem, pod barákem. To je vál? Jo. A my jsme tady nějak, tady, pod barákem, tak tady. Z téhle strany, jakoby? No. Jo. No, když půjdeš, tak já půjdu, já se tady nemám kde postavit teď. Běž, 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 běž. Piče, já už nemám dymovníky. Dymovnice už není, pojď posledním baťou. Můžeme tady v té cestě, ne? U sebe ju nemám a strašně špatně tě slyším potom. No, tam lehem za tu trávu. No, ale můžeme té pravé strany, kurva, tam pomáší něco jak. Tam ti pod nás nikdo nestřílí, takže jsme dokonce do dobré. Jdem po cestě, ne, normálně? Jo? Můžem? Tak hráš?
Bacha, jsou tam. Červeného jsem viděl. Jde napravo, vedle na pustě. Dobrý, zabil jsem jednoho. Počkej. Čekaj, beru si to. Můžem? Jdem? Čisto? Čisto? Čekej, hej, proběhnu a to hned vlezeš. Pojď. Čisto? Čistý! Ale je to nekrytí, jo. Ale není krytí, no. Vedu mi. Co? Promiň, vedu. Neslyším dávky. Jdem do té džury, nebo jak? Jak daleko? Jo, kdo vydrží? Kde ho vidíš, Domin? Oni jsou tak sílu tam vzadu. Vím, že máš kuličky, to není dobrý. To tady se hodně další. Jak já ty doleva vzadu? Hej, bacha, přestav! Pojďme do zadní, pojď mu pomoct! Toto byli tam povozou, že? Ale jděte za sebou, tam jsou po cestě po levé straně značky. Jdeme na nějakou akci zase? No, tady první dřevěný na rohu. To je to přes testovala. Tam je zakop, ne? Vzadu. Tam je jako taky rigol. Chceš jít až za tu cestu do rigolu? Možná to bude lepší, Ty. Co tam je za bordel tamto? No tam je druhý sílo, přes tu cestu tam dostat, ale... Jak zajdu za tu cestu, tak já už nevylezu tam, ale to už Tak to nebudu možná moc. přes tu cestu do toho přikopneš. No. Pojď první. Dobré. Že ty běž tou, já jdu tou druhou. Počkej, ne, nepůjdem naraz. Já půjdu až za tu cestu, do toho přikopu a potom půjdu zpět. Dobré. Se dívej, co to půjde. Teď. Teď se nepohne, bo zletu si nespízdám. Jo, vidím, napravo. Lezu z respu? Tam napravo? No to se vlastně asi nedostane.
A nebo to můžeme vzít a jdem za dominovat, s motorem. Kolik tam je v tom silu? Ale to hlavně napravo ty teresy, jo? Tebe nemá tu centru za fotu, Co? já jdu do toho za fotu. Počkej. No. Jež. Hoši, viděli jste, co jde momentálně z respu? To je tak 40 lidí z respu teď. Po té cestě. Teď vyšli, teď respli, teď. Aha. Ty pičo. Piče. Já jsem mohl zabít 10 lidí, vole, sedím tam, mluvím do vysílačky, všichni sedí. Já tě neslyším, jako jednou jsem tě slyšel. Damien, jak to s tebou vypadá? Za jak dlouho přijdeš?
Mám! Jo, tak to je v pořádku. Jdem do sílečka. Do baraku? Ale nevím, jestli tam jsou naši. Zjistíme za chvilku. Já zase tak krátce nechci být ve hře, hele. Pomalu zjistíme. Když půjdeme do baračka, hned dostanem. Jaká škoda. Ježišmarja, co řveš? Já to tež nevylezu. Já si myslím, že to vylezu, ale... Jo, píče, to si děláš srandu, ne? Jak to cinká, vole. Stihl co? Co? Stihl co? Stihl jsem to. Stihl. Jak je ta plachta? Ale tam vyhodí trejku? Jo, já tam někoho vidím, no. A daleko na mě. Nejsou tam žádní naši, jo? Ne, to tak vzadu úplně. No. Aha. Je, tak když ho střelí on, tak mi taky, ne? Právě jsem to stalo, tak to moc to nevadí. Má? Nemá. Má? Kurva, jsem ho ztratil. No tak si někdo no, počkej. Ne, to se to nevzdaje, jako... Ne, že bych se mi společně znevýkl, ale... To nejde na ty daní, on to střílí. Dej si pozor... Tady odsaď namíříš, jako, ale já ho teďka nevidím, tak jestli ho najdeš. Oni jdou v tom lese tam zadvají. Jo. Hej, Jirko, kontakt. 30 metrů. Jdem do něho? Kde? Tak já jdu do něho. Nevidíš ho? Jo, vidím. Tak jdeme. Mi řekni, že nemá, pičo. Nemá, Dostal k čošku, jak. Jo? já už má teďka. To je nějaký predátor, vole. Je tam za ním ještě jeden. Fakt? Jo, schovaný, počkej. Kurva, tu ještě prostě potřebuji bičový střelit bez dílu. Má, dostal. Jo, super. A myslel jsem si to, že to je strom, ale to jsem to. Tak víš co, to si zjel.
To tady nikdo není. Jdem se hnout? Co? Jdem se hnout? Jako? Třeba nám to klapne. Letěl bych tam, ale... Jako víš to je hodně blízko na spolu a tam se neudrží jen tak. Jako teď si takhle sedí, teď si za 10-15 minut teď tam umasí, vole. Maximálně tu bará. Batek, ne, osoba. Ale to přijde tam, batek. No. Takže tak akorát říká. Ten si o tom příkopu jste dostali tady před náma? Zosura, přece jsi střílel, řekl mám. Ne? To ty jsi střílel, jsem slyšel o tom, že mám. Jo? Jo. Jestli jo, tak neslyšel. A pak Byl tam na ně ten pytel. Žil tam na ně ten pytel. Teď tak můžu přebíjet. Jo? Tak jdem do nějaké akce, ne? Tak to bude špatná. Tam zostanou si tam běhne. Že co? Je tam na mikropěk tam běhne. Třeba ne. Ale už jsem myslel, že má něco potřebuji ten barák. Není, že už plachou. Tak půjdem tady za ten plachtový ten, tam zaběhneme. Dva? Jasně, tam je místa. A pak vymyslíme, co dál. Tak se tady měj, my jdeme na sebevraždu. Jsem myslel během před, jako víš? Ne, to nemyslím, nejde. Oni tam jsou len vpravo, jak se nám dají vzadu. Fakt? Do píče, paterka, vole. No, nebo ne? Jo, vole. Můžu jít vole za šustem. Tak co? Mně nedošla paterka. No píče, co já tady mám sám dělat, vole? Chceš broku? Tak budem digla, ne, vole. Já jsem si ho vystřílel, vole. Do piči. Trfej. No piče, zrovna teďka nakonec zrý, vole. Počkej, to zvedl ruku někdo jiný, než pokud jsem střílel. Au, teď.